roce 2000 zakoupilo město Dolní Bousov nemovitou kulturní památku, kterou vlastně byla budova fary v Dolním Bousově. To, co vidíme dnes, už se tomu vůbec nepodobá, protože fara byla tehdy v takovém stavu, že hrozilo její úplné zřícení. Okna na budově nebyla žádná, budova byla popraskaná, statika narušená, čili my jsme začínali, dá se říct, od začátku s tím, že jsme dávali objekt do takového stavu, aby byl uživatelný. Dnes po několika letech práce se dá říci, že se ta práce podařila, že měla svůj význam, že město dostává prostory, které budou velice dobře využity jako kulturní zařízení města Dolního Bousova. V objektu bude městská knihovna, bude zde informační středisko a jsou zde i prostory pro pořádání drobných kulturních akcí, besed a podobně. V přízemí budovy je i prostory, které budou využity pro pořádání pravidelných výstavek týkajících se historii nebo i současnosti města, případně dolnobousovského okolí. To jsou prostory, které nám chyběly a vždycky jsme museli nějak improvizovat. Dnes byly všechno pohromadě. Budeme schopni tam pořádat takové drobné věci, které jsme vždy s velkými obtížemi stěhovali z místa na místo. Takže fara je tak, jak ji vidíte na záběrech. Myslím si, že se dobrá práce podařila a že celé to prostředí, které zde je ve středu města, dáme do takového stavu, aby bylo příjemným místem, protože si můžeme jít někam posedět, popovídat, případně se i vhodným způsobem pobavit, protože okolí, respektive faru, budou doplňovat parky, které vytváříme. Je tomu na záběrech možná i vidět. Ta příprava proběhla na podzim letošního roku při dokončování. Za budovou fary je prostor, který byl také parkově upraven. Další prostory, které parkově upraveny, jsou zde za kostelem, který je momentálně pod lešením, ale počítám s tím, že za rok bude komplet všechno hotovo tak, jak si představujeme a že ten záměr, s kterým jsme v roce 2000 kupovali faru v dezolátním stavu, se nám podařilo realizovat a jsem tomu hrozně rád.